Dobrý večer, milí posluchači, je středa 22.11.2023 a já vám pustím záznam z poslanecké sněmovny a je to záznam z 20.11.2023, je to seminář, který byl pořádán pod záštitou pana doktora poslance SPD Vladimíra Zlínského na téma vakcinace proti onemocnění COVID-19, současný pohled. Uslyšíte projevy různých odborníků a také svědectví poškozených lidí po vakcinaci. Je to velice důležité téma, tento seminář byl velice dlouhý, zajímavý a sál byl naprosto plný, takže určitě je to velice zajímavé. Já vám budu tento seminář pouštět po částech. Toto bude první část, budou tam úvodní slova a tedy nějaké ty projevy. Dopředu se omlouvám, jelikož ten zvuk opravdu v té sněmovně je velice těžké zachytit, jelikož pultík, kde se hovoří, tak je na jedné straně místnosti a na druhé straně místnosti u mikrofonu uváděla, moderovala Vladimíra Bondarenková, velice pěkně představovala všechny účastníky, ale bohužel to ten mikrofon dobře nesebral, takže já bych tam, kde to není vůbec slyšet, tedy toho hovořícího představila sama, nebo alespoň tedy jménem a titulem, a tam, kde stativ byl blíže, tak se někdy podařilo zachytit ten hlas celkem dobře, takže tam bych to nechala v originále, takže jenom tak dopředu, opravdu není to zas tak úplně jednoduché. Takže teď vám přeji pěkný poslech. A jako první řečník s úvodním slovem vystoupil Tomio Okamura, předseda SPD. Vážené dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal dnes tady ve sněmovně na dalším našem odborném semináři SPD pro veřejnost s názvem Současný pohled na vakcinaci proti onemocnění COVID-19. A děkuji za organizaci poslanci SPD panu doktoru Vladimíru Zlínskému, pod jeho záštitou se seminář koná. Vakcinace, covidová epidemie, byla první zátěžový test naší demokracie. A na úvod musím říct, že velká část našeho státního systému naprosto selhala. Vláda a její ministři během epidemie naprosto bezostyšně lhali, zneužívali své pravomoci a zcela vědomně, a to zdůrazňuji, zcela vědomně porušovali zákony a ústavní práva občanů této země. Soudy opakovaně rušily vládní a ministerská nařízení a vláda opakovaně nařizovala to, co bylo předem jasně protizákonné. Nebetyčnou drzost ministerstva zdravotnictví lze ilustrovat na anekdotickém sporu ministerstva s prezidentem Klausem. Ministerstvo mu udělilo pokutu za to, že nerespektoval ministerskou vyhlášku, kterou ale jako protiprávní zrušil soud. Ministerstvo ovšem stále zaplacení pokuty vymáhalo. Navzdory tomu, že vyhláška byla soudně zrušená. A bývalý prezident tedy neporušil žádné právně platné nařízení a další soud musel opět odkázat ministerstvo do správných mezí. Za největší covidistickou lež ministerstva zdravotnictví považuji výrok ministra zdravotnictví Jana Blatného, který v Senátu tvrdil, že po covidovém očkování nemůže očkovaný nikoho nakazit a sám neonemocní. Ministerstvo spustilo kampaň, která se jmenovala Tečka za covidem. Zástupci vlády zcela vědomě lhali a uváděli občany v omyl, že pokud se budou očkovat, tak je covidová nákaza neohrozí a že očkování přispějí k zastavení šíření covidu. I kdyby vakcíny opravdu fungovaly, tak to by bylo vědecky nemožné. Naopak, vláda protiústavně perzekovala a omezovala lidi, kteří se očkovat odmítli. A to včetně lidí, kteří měli protilátky a zcela jasně nebyli nijak covidem ohroženi.
podotkněme, že těch lidí byla naprostá většina společnosti. Všichni epidemiologové v té době věděli, že COVID je koronavirus, který do těla vstupuje přes sliznice a setkání s ním vytváří protilátky, ale hladina protilátek v krvi není tak důležitá, protože pro případnou imunitu je mnohem důležitější slizniční imunita. Ale výskyt protilátek v krvi je důkazem, že se dotyční s infekcí setkali a tělo si s tím poradilo. Proto od začátku měli být lidé, kteří měli protilátky, vyňati z testování i očkování. Jenže toto se nehodilo. A vědci, kteří toto prosazovali, byli prohlášeni za antivaxery a dezinformátory. A tady jsme zažili další zcela mimořádné selhání nejen naší společnosti. Ti, kdo říkali naprosto podloženou, vědecky podloženou pravdu, byli dehonestováni. Velké společnosti jako Twitter, Facebook a další naprosto protiprávně cenzurovali veškeré zmínky, které odporovaly jediné pravdě. Tým Elona Muska po převzetí Twitteru nalezl stovky dokumentů a rozhodnutí o tom, že cenzoři musí mazat veškeré informace, které by nějak dokládaly nebezpečnost nebo zbytečnost očkování. A to ty informace, které byly doložitelně pravdivé. Ještě jednou zdůrazňuji, že cenzoři nemazali dezinformace. Mazali zcela vědomě doložená pravdivá fakta jen proto, že odporovala covidové propagandě. V mainstreamových médiích, včetně veřejnoprávních, se domnělí hlídací psi demokracie s chutí pouštěli do lhaní a dehonestování. S nebývalou chutí se připojili k potlačování demokracie a práva v naší zemi. Je strašné, jak rychle dokázala většina společnosti přijmout totalitu a totalitní manýry. Je třeba dodat, že totalitu zavedla Babišova vláda. Ale ta Fialova pod záminkou války na Ukrajině v tom směle pokračuje. A stejně tak média hlavního proudu. Netroufám si posuzovat přínosy a rizika očkování proti covidu. Ale jako občan a politik jasně vidím, že očkování a covid se staly záminkou pro zrušení demokratických práv českých občanů a firem. Jako laik vnímám zprávy z celého světa, ale od svého okolí přímo slyším o zdravotních následcích po aplikaci nevyzkoušených vakcín. Sousedka mého kamaráda byla 2 roky po očkování ochrnutá a dodnes je invalidní. Přišla samozřejmě o práci i o partnera. I když lékaři potvrdili, že jde o přímý následek očkování, nedostala žádné odškodnění, protože před očkování podepsala, že veškerá rizika bere na sebe. Na základě analýz očkování ze zahraničí jsem před 2 týdny interpelací požádal ministra zdravotnictví Válka z TOP 09, aby ministerstvo analyzovalo následky očkování a informovalo veřejnost. Upozornil jsem také na to, že podle interní komunikace mezi úředníky je zřejmé, že protiepidemická opatření, doposud vyhlašovaná ministerstvem zdravotnictví, potažmo vládou, byla mnohdy činěna na politickou objednávku či na objednávku nejrůznějších zájmových skupin. Dokládá to interní komunikace mezi vysokopostavenými úředníky, která unikla na veřejnost. Je doložená i snaha o utajení zápisů centrálního řídícího týmu. Jeho součástí je i nejužší vedení rezortu zdravotnictví. Unikl i mail, ve kterém náměstek ministra Milan Bláha píše úředníkům doslova, cituji, zkuste zjistit, zda zápisy centrálního řídícího systému můžeme veřejnosti neposkytnout nebo říci, že neexistují. To veřejnosti tam nenapsal, ale můžeme neposkytnout nebo říci, že neexistují, tedy veřejnost. To znamená, že náměstek ministra nabádá své podřízené, aby lhali a zatajovali pravdu o tom, jak o tom závažném rozhodování, které přímo ohrožovalo občany na zdraví a které jim také omezovalo svobodu a právo. Dle posledních zpráv slovenský premiér Fico v sobotu oznámil, že nechá na Slovensku prošetřit všechny covidové nákupy až po následky očkování.
Tedy udělá to, o co zatím marně žádáme Fialovu vládu. Vše, co jsem zde uvedl, je zásadním důvodem, proč je veřejná diskuze o covidových opatření a očkování, jako ta na dnešním semináři, důležitá i dnes. Veškeré podvody, lhaní, porušování ústavy a zákonů musíme analyzovat, pojmenovat, zveřejnit a pokud to lze, tak i potrestat viníky, kteří nesou odpovědnost za zbytečné mrtvé, za zbytečně ohrožené a postižené, za nesmírné 100miliardové škody a za masivní zneužívání veřejných peněz. Bohužel, pokud jde o masivní covidovou hysterii a očkovací propagandu, tak SPD byla jediná parlamentní strana, která se k ní nepřipojila a která protestovala proti veškerému... omezování svobod a práv občanů a sami jsme taky prostřednictvím našeho právníka podali v tomto ohledu úspěšnou ústavní stížnost. Závěrem chci poděkovat všem odborníkům, a jich tady řada, i veřejnosti, a je tady plný sál, za vaši účast na dnešním semináři a přeji příjemně strávený čas tady v Poslanecké sněmovně. Děkuji za pozornost a přeji, jak se vám daří. Jako druhý řečník vystoupila magistra Jana Zvirtek-Hamplová. Dobrý den, dámy a pánové. Se zaujetím jsem poslouchala slova předřečníka. V podstatě bych to mohla podepsat, protože jsem takzvaně u toho byla. U čeho jste, nemůže vám nikdy nikdo tvrdit, že to bylo jinak a že prostě to probíhalo jinak, než jste zažili. Měla jsem tady nějaké slajdy, ale že jsme docela tlačeni časem a já jsem tady host, hlavní jsou tu dnes odborníci, tak možná by tam stačil ten úvod, hlasité ticho. A v podstatě to vyjadřuje to, co se děje poté. Mým zaměřením bylo zmínit tady ústavní souvislosti toho všeho, co jsme prožívali, protože jsem byla u řady příprav ústavních stížností. Zmínila bych tu mimo SPD, které bylo spolupracovníkem na půdě sněmovny, tak zmínila bych ještě řadu senátorů, kteří také podepisovali a dávali možnost nám advokátům jít k ústavním soudům a zrušit tady tuším 58 protiústavních opatření, které byly naměřeny proti občanům tohoto státu. Já bych, pokud je to téma dnešního setkání, a děkuji za ně Poslanecké sněmovně, protože na půdě Senátu doposud se mi to nepodařilo získat i prostory pro konání, takže uvidíme. Takže na půdě sněmovny se to hlasité ticho dnes probilo a musím říct, že co jsem zažívala jako advokátka, tak mě děsilo, protože já jsem prostě jela ve stejném gardu, jak jsem byla zvyklá, je téměř 25 let advokátní praxe. Vidím protiústavnost, jdu prostě po ní. Nikdy za těch 25 let ale jsem neměla takovou agresivitu vůči své osobě. Nikdy se jaksi nezbudily titulky s mým jménem úplně šílené. Takže prostě ten tlak na to bránit nám advokátům, dělat svou práci, pojmenovávat věci pravými jmény a úplně jednoduchou otázku jsme kladli. Když nám tvrdili něco ministři, odborníci, vědci, určité skupiny a my jsme se začali ptát, jak to víte. Když vystoupil tehdy, jak to tady už zaznělo, pan ministr Blatný, neonemocníte, nenakazíte a tak dál na půdě parlamentu, to zdůrazňuji, tak prostě my jsme se sešli s kolegy advokáty, říkám, z čeho on vychází, kde jsou podklady, kde jsou prostě studie k těm vakcínám. Takže my jsme začali dělat prostě svou práci. Já vždycky to říkám, trošku to odlehčím. Takhle se vždycky ptával poručík Colombo. Ten vždycky řekl, jak to víte, když prostě v seriálu se něco tvrdilo. A my jsme se ptali úplně stejně. A bohužel jsme otázky nenacházeli odpovědi, o to více ovšem stoupala agresivita vůči nám, co jsme ty otázky kladli.
Zažili to tady kolegové z vědeckého prostředí, zažili jsme to právníci. A toto spojení vědečtí pracovníci a právníci považují důležité i do budoucího času, protože oni nám dávají argumenty a my musíme si s nimi poradit a dosáhnout jaksi dál co s nimi, aby se to, co se tu dělo, už prostě nemohlo nikdy opakovat. Od počátku byla porušována všechna ústavní práva, pohybu, slova, důvěrnosti zdravotních informací. Každému číšníkovi v restauraci jste měli hlásit, zda jste, nejste očkovaní. Já sama jsem zažila v zimě, když jsem jako neočkovaná přijela na benzinovou pumpu, koupila jsem si kávu, ta benzinová pumpa byla úplně prázdná a vyhnali mě ven do Fujavice, sněhové, abych si to šla vypít ven, protože nejsem očkovaná. Takže na vlastní kůži jsem to zažívala, když jsem měla přednášet 300 kilometrů pro starosty, čekal mě tam plný sál 100 lidí, neubytovali mě v hotelu. Na tyto věci bychom neměli zapomínat, protože bychom nikdy neměli připustit občany první a druhé kategorie. Já se domnívám, a také to říkám jako lékařský laik, já jsem čerpala od tady řady lidí, kteří k vám dnes budou mluvit a opravdu jim děkuju za tu práci, kterou dělali, protože museli zažívat to, co my, neuvěřitelnou dehonestaci, urážky, prostě byla na nás nasazena určitá média, v mém případě to u některých trvá dodnes. Takže v podstatě opravdu to byl akt, bych řekla, osobní odvahy a možná profesní cti. Nemohu přece nikdy přihlížet tomu, když se porušují ústavní práva a mlčet. Prostě neumím mlčet, když se to dělo obcím. Mnoho jsem jich zastupovala proti státu, takže mě stát neděsí. Já jsem proti státu stála 25 let. Takže jsem teď také stála proti státu, jenomže tentokrát to nebylo na těch nezávislých soudech, ale bylo to spíše na závislých médiích, aby věděli, co si mají myslet. Soudy naopak obstály a musím říct, že chránící nezávislé soudnictví po těchto třech letech vnímám ještě x-násobně, než jsem vnímala jako advokát předtím, že mě nikdy nenapadlo, že se ještě může dít to, že budeme bránit základní práva, která máme v ústavě. Tomu se velmi, velmi věnuji i na půdě Senátu, i ve své praxi dál. Co se musí stát? Podle mého názoru bychom měli umět pojmenovat všechny tyto konkrétní případy od vyhánění z restaurací až po neubytovávání v hotelech. Vůbec se nebudu zmiňovat o tom, jak byly postiženy touto dobou děti. Na tom teď pracujeme se samostatným projektem, protože odpíralo se jim právo na vzdělání. Odpíralo se rodinám, aby se setkávali. Senioři umírali o samotě v domovech důchodců. Těch případů my máme prostě stovky. A to hlasité ticho, které jsem tam nechala jako jediné, by se mělo tím prolomit, že vědecká obec, která je dnes tady ve hojném počtu, naše advokátní obec na to téma, doufám, se uskuteční seminář, když ne do Vánoc, tak po Vánocích, na půdě Senátu, neboť trvám na tom, že mám práva jako ostatní mí kolegové. Byť hned, jak se zveřejnilo, že mi Senát nepovolil seminář, protože nebude povolovat seminář dezinformátorům, tak říkali kolegové z komise, musím říct, že dva kolegové z komise lékaře naopak mě podpořili, takže už se to i tam prolamuje, tak se mi dostalo nabídek asi 10-15 jiných míst, kde to mohu uskutečnit. Ale trvám z principiálních důvodů na tom, že nejsem senátorka druhé kategorie a mám právo na to v Senátu uspořádat to, co kolegové minimálně jednou za rok. Co se musí stát dál, podle mého názoru, musíme si uhájit hlavně suverenitu České republiky, že o těchto věcech budeme rozhodovat na půdě České republiky, bude o tom mluvit můj kolega, takže mu nebudu zasahovat do tématu. Pandemická smlouva, aby nám nemohl nikdo zvenčí diktovat, co si máme myslet. A já se těším opravdu na to, teď to myslím trošku ironicky, jak mi předloží stát, a mě je teď v podstatě jedno, kdo tam vládne, já chci vidět ty podklady, na základě čeho, na jakých vědeckých dokladech o vakcínách nám tvrdili to, co nám tvrdili, že podle mého názoru ty podklady v České republice nejsou a nikdy je nikdo neviděl.
A pokud jste zaznamenali i ciziny, tak i Pfizer trval na tom, že něco bude tajné a tak dál a soudí se tam o to. Jinými slovy já tvrdím, říkám to jako laik, ale poučený laik, že tady spousta přátel z vědeckého prostředí mě otevřela oči, tak v podstatě to byl jeden obrovský velký biznis a pořád si kladu otázku, jak my advokáti klademe otázky v soudu, a už končím, už se mi tady odpočítává čas, že až se dozvíme ty pravé důvody, co zatím bylo, kdo zatím byl, až se dozvíme pravdu o vakcínách a vyvodí se z toho důsledky. Já tvrdím, že tady za toto, co se dělo na území České republiky, musí nést někdo odpovědnost hmotnou, protože jsme miliardy vyházeli oknem a odpovědnost trestně právní, že se tady zasahovalo skutečně i na hranici trestní odpovědnosti. Asi to ještě bude chvíli trvat, potřebujeme podporu občanů, potřebujeme podporu na půdě parlamentu a já věřím, že kromě Říšsko, které vždycky zmíním u svého veřejného vystoupení, ukázalo, že to jde a že do Senátu mohou přijít i nezávislé osobnosti. Já vám moc děkuju, že jste přišli, s mnohými jsem se tu zdravila a sama jako vy se těším na obsah dnešních přednášek. Jsem ráda, že nás podporujete, protože to, já se omlouvám ty za ten výraz, sakra potřebujeme. Děkuji vám. A nyní uslyšíte organizátora tohoto semináře, pana doktora Vladimíra Zlínského, poslance SPD. Vážený pane předsedo, vážené dámy a pánové, já si teda dovolím taky pronést pár slov k zahájení dnešního semináře. Já musím o sobě říct, že jsem lékař a nejsem nikterak ošlehán vichry dějných událostí, aspoň jako jejich aktivní účastník. A pocítil jsem povinnost uspořádat tento seminář. A to na základě jednak svých osobních zkušeností a jednak na základě informací, které dostávám od občanů, od pacientů, od voličů a jednak na základě informací, které dostávám od lékařů, u kterých se koncentrují informace o následcích protikovidové vakcinace. Já jsem si myslel, že tady zahájím v podstatě jako odborník, budu hovořit jako odborník, a hned se do toho dáme, ale omlouvám se, protože musím reagovat na jeden otevřený dopis, který asi znáte, který napsal profesor Zdenko Hell, který nám poslal teda z Ameriky a kde žádal předsedkyni parlamentu České republiky, předsedu Senátu České republiky a ministerstva zdravotnictví, aby nějakým způsobem ten dnešní seminář byl znemožněn, že je to jakési znevážení, můžeme dál? Že je to jakési znevážení toho, tady té půdy posvátné. Já si myslím, že to není pravda. Já si myslím, že nás tady zvolili voliči. Jako musím říct, že já jsem vždy podporoval to, aby vakcinace byla dobrovolná a vždycky jsem přistupoval k vakcinaci proti covidu kriticky, ale nicméně jsem ji nikdy neodmítal. My se vždycky říkali jako SPD to, že každý se rozhodne sám na základě informací, které mu budou poskytnuty, ale ty informace mají být svobodné. Jak jsem řekl, hlavním popudem bylo to, že se ke mně dostávaly informace z okolí, ale dalším popudem bylo i to, že sledují, co se děje v odborných kruzích, že se začínají objevovat informace o tom, že skutečně ten typ té vakcinace, který je příliš nový, příliš zatím neprozkoumaný a objevují se studie, které poukazují na ty mechanismy, které mohou způsobovat ty nežádoucí účinky. Já se pokusím reagovat na to, co řekl pan profesor Hell. Já si myslím, že tady nastává něco, co už se v dějinách mnohokrát opakovalo a že tady dochází k nesouladu objektivní reality s tím, co nám tvrdí elity, jednak vědecké a jednak politické.
Není to poprvé v dějinách, kdy se tak děje. Dělo se to opakovaně. Vzpomeňme některé hrdiny, kteří na to mnozí z nich doplatili, jak byl Jan Hus, Galileo Galilei, Giordano Bruno a třeba vzpomeňme Ignáce Semmelweise, jestli neznáte to jméno, to byl ten hrdina, který nutil vážené pany profesory po tom, co pitvali, aby si umývali chloraminem ruce, než šli rodit, protože jinak zanesli do těch rodiček infekci a tyto rodičky umřeli. Tak tady mě to připomíná trochu tu situaci s tímto veleváženým panem profesorem, který mimochodem skončil špatně, zemřel v bláznici. Je nám vytýkáno, že jsme antivaxeři. Já si myslím, že málo kdo z nás je antivaxer. My máme jenom kritický přístup a poukazujeme na možné nežádoucí následky té vakcinace a na tu problematiku, která by vlastně mohla, která vedla k tomu vynucení té vakcinace. Naštěstí to nebylo povinné, ale téměř povinné, protože ten tlak byl nesmírný. Já bych tady ještě vzpomenul vyváženost, že nám mě bylo to vyčítáno, že je to nevyvážené. Možná jste to slyšeli, tu kauzu, že jsem pozval pana profesora Primulu a ten potom ataku pana profesora Hela to odvolal. Mám tu čest tady přivítat, nebo přijde pan profesor Václav Hořejší, který vlastně tady bude zastupovat tu naši názorovou protistranu, takže aspoň částečně vyváženosti tady dojde. Já samozřejmě nabízím to, že další seminář by mohl být paritně zastoupeny obě dvě ty názorové skupiny ve stejném poměru. Nicméně tento seminář byl koncipovaný tak, aby tady vystoupili hlavně lidé, kteří mají zkušenosti s těmi následky té vakcinace, aby se na to poukázalo a na to je třeba navázat další diskuzi. Můžeme dál? Tak tady je jeden z těch velikánů, který byl ostrakizován kvůli svému názoru, je to Galileo Galilei, podívejte na ten jeho smutný pohled a výraz v očích, asi si to vytrpěl celkem hodně, pojďme dál. No, tak to je asi známe, že on zastával ten heliocentrický pohled na svět a to se nelíbilo těm, kteří byli u moci a oni se vlastně zaštiťovali tím, že to popírá Bibli a ty největší a nejuznávanější vědce předchozích dob, Ptolemaia, Aristotela a Platona z doby antické. Pojďme dále. No a tady vidíte, že svatá inkvizice řádila už v dobách, není to tak dávno, kdy prostě oni potírali heretiky, to znamená ty, kteří měli jiný názor a používali na to, kde jaké metody, některé byly i pro ty dotyčné nesouhlasící fatální. Když si přečtete tu definici, tak vidíte, že se nic moc nezměnilo, stačilo by tam vyměnit pouze pár slov. Další? Můžu poprosit? No a já jsem přemýšlel, kam zařadit toho pana profesora Hela, no a asi ne mezi to svatou inkvizici, spíš jako, mně to připadá jako, že když tady máme tu osobu toho pátera Koniáše, který pálil ty knihy, samozřejmě on je uznáváno, že prostě šířil nějaké to vzdělávání katolické, nicméně asi spíš k něčemu takovému, jako nechci z něho dělat přímo inkvizitora, z pana profesora Hela. Pojďme dál. No a tady máme ty konečné otázky. Já vždycky znáším otázky předtím, když uvádím ten seminář, tak jaká byla oprávněnost těch indikací, jestli teda těhotné ženy, děti, mladí, zdraví lidé, jestli to byla potřeba je vakcinovat. Jaká teda byla ta ochrana? Ptejme se, jaká byla ta ochrana, když nám byla slibována tečka za covidem, což se teda nepotvrdilo dle mého názoru. Pak jaký je ten cost benefit, zisk a ztráty, nebo cena a zisk, před ochranou úmrtí hlavně těch rizikových skupin, jestli jsme za to nezaplatili dost velkou cenu, na to bych chtěl slyšet odpověď. A pak se ptám na ty závažné onemocnění, jednak časné, jednak pozdní, a také na zhoršení původně těch stabilizovaných chronických onemocnění, protože nám bude tvrzeno, že to náhodná koincidence a že je to následek post-covidu, long-covidu a kde čeho. Tak udělejme na to ty studie. A poslední věc, co jsem chtěl, můžete? A poslední věc,
ta je taky důležitá. Měli bychom si položit otázku, proč teda jakýmsi evolučním vývojem ten virus ztrácí patogenitu, jestli může nastat zvrat, anebo už je to konečné řešení, a jestli prostě je to nějaká zákonitost, která bude platit i do budoucna. Děkuji vám za pozornost. Dobrý den, dámy a pánové. Moje jméno je Vladimír Čížek, jsem lékař, angiolog a to ostatní už bylo řečeno. Prosím vás, abych dodržel čas, tak pravděpodobně některé ty slajdy přeskáču rychleji, ale celá moje prezentace je už nyní zveřejněna na mé webové stránce, která bude potom nakonec. Děkuji panu doktoru Zlínskému za organizaci tohoto semináře. Moje prezentace bude stručná a jednoduchá, nejprve pár slov o dezinformacích, protože řada z nás byla označována a ještě je za dezinformátory, a potom si dovolím položit 8 otázek. Já tvrdím, že jedním z největších dezinformátorů bylo Ministerstvo zdravotnictví, protože v době covidové firma Semantic Visions Františka Vrábela vytvořila stránky o dezinformacích a většina těchto takzvaných dezinformací se ukázala být pravdou. Takže několik z nich jako příklad. Očkovaný se nemůže nakazit, to prohlásil pan ministr Blatný, to už tady bylo řečeno, ale stačilo nahlédnout už tehdy do SPCčka a bylo jasné, že o téhleté informaci vlastně nic moc nevíme. Pan docent Bohuslav Svoboda již tehdy řekl, že očkovaný může virus přenášet, jsme věděli, vláda to ale nepouštěla ven. Toto řekl veřejně a je to velmi důležitá věta, já ji pak možná ještě jednou zmíním. No a důsledkem byl mimo jiné falešný pocit bezpečí očkovaných, kteří potom virus šířili. To jsou ještě další odkazy na zdroje o tom, že již v tom roce 2021 bylo známo, že očkovaný prostě se může nakazit a může virus přenášet. Druhá dezinformace je poněkud zábavná. Pan ministr Adam Vojtěch prohlásil, že ministerstvo nepočítá s očkováním dětí, aby o pouhých 13 dní později prohlásil, že objednali vakcíny, a to 700 tisíc pro děti. Za dob covidu se říkalo takové rčení, že rozdíl mezi dezinformací a pravdou je 3 až 6 měsíců. Tady se tento rozdíl podařilo zkrátit na rekordních 13 dnů. Dezinformace třetí pojednávala o tom, že zlí dezinformátoři něco říkají o takzvaném vakcinačním pasu. Takto se to objevilo i na stránce ministerstva. No a museli to smazat, protože záhy se vakcinační pas stál skutečností. Nicméně, kdyby si tito fakt-checkři vygooglili Evropskou unii stránky, tak by zjistili, že vakcinační pas byl plánován už dávno předtím, od roku 2018, a na rok 2020 shodou okolností byl plánován jeho zkušební provoz. Vždy u všeho vám prosím odkazy na zdroje. Dezinformace čtvrtá. Imunita po očkování je lepší než po prodělání nemoci. Tato dezinformace přetrvávala poměrně dlouho, ale různé studie pak ukázaly, že to není pravda, že imunita po prodělání nemoci je stejně hodnotná, ne-li lepší, protože vakcína má klesající účinnost, jak vidíme na studii amerických veteránů. Dánská studie dokonce prokázala pokles do záporných hodnot účinnosti. Krásná data o tom průběžně referoval pan doktor Ondřej Dostal, který ukazoval, že na jipkách se nedostali na ty jipky ti lidé, kteří prodělali nemoc bez ohledu na to, jestli byli či nebyli očkovaní. Dezinformace pátá. Kolektivní imunity lze prý dosáhnout jen očkováním. A říkalo se, že k zastavení covidu je třeba proočkovat 60 až 70 % společnosti. To už jen z hlediska mechanismu účinku této vakcíny nemohla být pravda a přesto to bylo stále říkáno. Potvrdilo se konec konců i pan profesor Primula, ředitel Oxford Vaccine Group, a pan Drosten záhy přiznali, že na kolektivní imunitu je nutno zapomenout. Dezinformace šestá. Údajní dezinformátoři tvrdili, že každá z vakcín bude jinak účinná.
Ministerstvo toto popřelo, tvrdilo, že vakcíny jsou stejně bezpečné a stejně účinné všechny. No, rozdíly v účinnosti už jsme viděli. Studie amerických veteránů, tam ty tři křivky jsou jednotlivé druhy vakcín, vidíte, že účinnost se liší. A rovněž víme, že se lišily v bezpečnosti. Poměrně brzy se zjistilo, že vakcíny AstraZeneca a Johnson jsou pro lidi do 60 let natolik rizikové, že Státní ústav pro kontrolu léčiv vydal doporučení, že by se lidé do 60 let těmito vakcínami neměli očkovat, protože riziko je pro ně vyšší nežli přínos. Bohužel tuto informaci ignorovala jak vakcinologická společnost, tak ministerstvo zdravotnictví. Sedmá dezinformace, dobrovolnost očkování. Nejprve nám tvrdili, že očkování bude pouze dobrovolné a žádná ze stran to nehodlá změnit. A pak najednou ministr Vojtěch vydal vyhlášku o povinném očkování. Bylo jasné, že vláda držela lidi v šachu a kvůli nátlaku na to, aby se zvýšila proočkovanost. Pamatujeme si na diskriminaci, protože do vakcinace byli nuceni vojáci, policisté, zdravotníci i studenti. Tam mám teď dva odkazy. Na tom prvním odkazu je pětiminutové video sestřih toho, jak nám politici tehdy lhali. A druhé video je o lidech, kteří nátlaku nepodlehli. A vpravo to je stránka z první lékařské fakulty Univerzity Karlovy, kde informace pro studenty o povinném očkování přetrvávala až do 30. prosince roku 2022, čili řadu měsíců potom, co vyhláška o povinném očkování byla zrušena. Dezinformace osmá. mRNA je vyzkoušená technologie. Údajně se na ní pracuje téměř 30 let a nejde o žádnou narychlo vyvinutou metodu. Ano, to je pravda. Na této technologii se pracovalo 30 let, ale nikdy před covidem nebyla použita jako vakcína v praxi na lidech. Vždy pouze v experimentálním programu. A jen mimochodem, nebýt účelové změny definice vakcíny, tak v podstatě by se nejednalo o vakcínu, ale o imunoterapii nebo genovou terapii. O tečce za koronavirem už zde bylo hovořeno. Mě fascinuje ta jednoduchost, jak ti marketingoví specialisté bez mrknutí oka změnili teď tečka za slogan, jedna tečka za druhou. A přitom ministerstvu muselo být jasné, že o žádnou tečku nepůjde, protože už v první fázi objednalo 23 milionů dávek vakcín a to v době, kdy tvrdili, že děti se nebudou očkovat. Čili bylo jasné, že plánují více dávek na osobu už od začátku. Tak tolik jenom na ukázku těch dezinformací bylo mnohem více. Tato stránka zmizela dne 19. ledna 2022. Pak chvíli bylo to, že jste byli přesměrováni na jiný portál a když dnes si najedete na COVID.gov portál, zadáte si do vyhledávače slovo dezinformace, tak vám to nic nenajde. To je paráda, dalo by se říct. Ministerstvo šlo do sebe, přiznalo vinu. Je to krok dobrým směrem, ale bohužel nedostatečný. Mimo jiné, kdybyste chtěli více informací ještě o těch takzvaných dezinformacích, tak je tam odkaz na článek pana doktora Jaroslava Janoška. No a k čemu tohleto všechno vedlo? Zavedení toho očkovacího certifikátu a ignorování faktu, nebo zatajování faktu, že očkovaní mohou šířit virus, vedlo k šikanování neočkovaných, k většímu šíření viru, protože ti očkovaní, co měli certifikát, se nemuseli testovat, navíc měli ten falešný pocit bezpečí a o pošlapávání práva již taky mluvila paní senátorka. A prosím vás, nelze tvrdit, my jsme nevěděli. Vzpomeňte si na tu větu pana docenta Bohuslava Svobody. Oni to věděli a přesto zavedli očkovací certifikát, který v podstatě byl jenom nástrojem šikany. A proč toto všechno je důležité zmínit? No, protože ono to trvá a bude to pokračovat. Prosím pěkně, Česká republika navrhla změnu IHR, čili těch mezinárodních zdravotních pravidel, a to konkrétně článek 23, 35 a 36,
a navrhuje tam zavedení mezinárodního očkovacího průkazu a digitálního certifikátu. A tento návrh nebyl stažen po tom všem, co dnes víme. No a dále pak, i v dnešní době stále jsou šířeny informace, že očkováním chráníme i jiné, což, jak jsme si už ukázali, je nesmysl. Například to řekla zástupkyně České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně na tiskové konferenci, stál za ní pan ministr, mohl ji opravit, neudělal to. A sdělení armády České republiky z 3. listopadu říká, očkováním chráním nejen sebe, ale i své okolí, což je nesmysl. Takže ministerstvo sice už nemá na webu žádné dezinformace, ale teď je právě to velké covidové ticho, to mlčení. Já si zde dovolím vyslovit vlastní podezření, spekulaci, že nežádoucí účinky po těchto vakcínách jsou častější a závažnější, než se nám snažili a snaží namluvit jejich výrobci. Já to mám podloženo zkušenostmi ze své ambulance, ale to by bylo na další přednášku, takže to teď pominu. Ale oč prosím? Já prosím poslance, senátory, chytré novináře, kteří tady jsou dnes přítomní, aby nás vyslechli a pak se začali ptát. Prosím, ptejte se členů vakcinologické společnosti, ptejte se ministra zdravotnictví, protože mně šlo vždycky v mé praxi o zásadu primum non nocere a tato zásada 3 roky byla porušována. A teď prosím ty otázky. Otázka první. Podle oficiálních anglických dat ze zdravotní služby po 4. dávce nevysvětlitelně narostla úmrtnost, a to u mladých lidí. U lidí 18 až 39 let dokonce 6-násobně. Je to tam vyvedeno do grafu, který udělal Tomáš First, matematik, a to tak, že jenom ta oficiální data z tabulky Excelové převedl do grafu. Čili jak se s tímto poznatkem shoduje doporučení stále očkovat lidi dalšími a dalšími dávkami? Otázka druhá. Existují četné zprávy o náhlých srdečních úmrtích dosud zdravých lidí, často sportovců nebo celebrit, kteří zmírají dny až týdny po očkování. Tak by bylo dobré se zeptat, pokud se něco takového stane u nás v České republice, prosím pěkně, jsou tito lidé pitváni? Je u nich provedeno imunohistochemické vyšetření CD4 anebo S-proteinu a N-proteinu? Toto vyšetření dokáže odlišit s jistou mírou pravděpodobnosti úmrtí na COVID nebo s COVIDem úmrtí po vakcíně. Dále, mladí chlapci ve věku 12 až 17 let mají výskyt myokarditid 162 na 1 milion. Zpočátku se nám říkalo 1 na milion. Takže riziko myokarditidy je pro tuto mužskou věkovou skupinu vyšší než riziko hospitalizace kvůli COVIDu. Proč je tedy toto očkování stále doporučováno? Tento článek, který to dokazuje, byl odmítnut 6 časopisy. Ptám se proč. Otázka čtvrtá. Tady jsem schválně přidal červený nápis, protože se jistě objeví v médiích, že já něco tvrdím. Ne, já se ptám a já chci, aby vy všichni jste se ptali, jak si lze vysvětlit náhlý a přetrvávající pokles porodnosti v mnoha zemích, včetně České republiky. No, v Austrálii na to šli jednoduše, řekli, že to je klimatickými změnami. Já si to nemyslím, tak prosím, pojďme to prozkoumat, jde o naše děti, pro Boha. Je třeba si sednout a získávat data a analyzovat je. Dále existuje práce o kontaminaci vakcín a neuvěřitelně vysokém výskytu nežádoucích účinků u lidí, kteří byli naočkovány těmito šaržemi kontaminovanými. A zase bylo by dobré se ptát, kolik šarží u nás bylo preventivně analyzováno. Víme, že řada nebo spousta vakcín byla znehodnocena, protože byly nepoužity, takzvaně byly vylity do kanálu. Byly některé z těchto lahviček vzaty a analyzovány? Další dotaz. Znáte Clevelandskou studii, která u zdravotníků prokázala, že čím více dávek dostali, tím častěji měli COVID? Pokud ano, proč tedy doporučujete plošné očkování zdravotníkům stále? Otázka sedmá. Víte, že podle SPC neexistují žádné informace o podání vakcíny dohromady s jinou vakcínou, byť tedy by byla podána každá do jiného ramene? Ano, jedno ramínko, druhé ramínko.
S tím začal největší expert na COVID Joe Biden a od něho to všichni papouškují. Ale prosím pěkně, to je off-label použití, to nemá žádné vědecké opodstatnění. A otázka osmá a poslední, a za mě hodně důležitá, objevily se zatím indicie, že firma Pfizer znala a zatajila informace o kontaminaci vakcín plazmidovou DNA promotorem viru SV40. To znamená, a uznal to i určitý výbor Evropské unie, že vlastně tato vakcína, co se píchá do lidí, je jiná než ta, co byla schválena pro použití. Takže jaké stanovisko k tomu zaujme ministerstvo, jaké stanovisko k tomu zaujmou všichni zodpovědní. Tady je citát na závěr. Každý názor, který je umlčován, může být pravdou a pokud s tím někdo nesouhlasí, tak sám sebe považuje za neomylného. John Stuart Mill. Děkuji za pozornost. A nyní požádám pana doktora Ondřeje Dostála, věží, právníka a vysokoškolského pedagoga, který se specializuje na oblast vztahu práva a zdravotnictví. Dlouhodobě se také věnuje právům pojištěnců. Roku 2006 získal cenu právník roku v kategorii talent roku a jeho příspěvek se bude týkat pandemické smlouvy. Dámy a pánové, dobrý den. Děkuji za pozvání panu poslanci doktoru Zlínskému a děkuji i za vzájemnou spolupráci v ochraně lidských práv, kterou jsme si v posledních třech letech vzájemně poskytovali jak na úrovni vědecké a právní, politické a komunikační, tak i na úrovni lidské. Nebylo to vždy silné, nebylo to vždy snadné, ale tento plný sál je důkazem, že jsme z toho procesu vzešli silnější. Můj úkol dnes je poreferovat o dění na úrovni Světové zdravotnické organizace, zejména takzvané pandemické smlouvy. Předně, chirurg neoperuje motorovou pilou, ale skalpelem, proto si řekněme, co WHO byla, co je, co má být a co být nemá, abychom rozlišili dobré od špatného. Světová zdravotnická organizace je součástí širšího ekosystému OSN. V epidemické sféře má sledovat a informovat státy, objeví-li se někde na světě nakažlivá nemoc, nějaká ebola či jiný mor, což zejména v čase migrace, ve kterém jsme, je záležitost nesmírně důležitá. K tomuto ji naši předkové vytvořili, naši předkové měli rozum a asi bychom ji v tomto ničit neměli. Na druhou stranu WHO nikdy nebyla zamýšlena, nikdy nebyla vytvořena k tomu, aby řídila nebo nařizovala zásahy do základních lidských práv, nebyla vytvořena ani k tomu, aby fungovala jako lékový regulátor, tedy nějaká analogie SÚKLu nebo Evropské lékové agentury, neboť k těmto úkolům má mimo jiné zcela nevhodnou strukturu. Čili ačkoliv nechci být jako nejmenovaná ministryně obrany, která chtěla vystupovat z OSN a nechci doporučovat vystoupení z WHO, musíme hlídat to, aby to, čím se WHO může stát při prováděných změnách, nebylo něčím, k čemu vlastně vůbec není uspůsobeno. Co se nyní děje? Probíhají dvě změny. Jednak návrh takzvané pandemické smlouvy, jednak návrh novelizace takzvaných International Health Regulations, které už zazněly u mého předřečníka. Zejména to druhé by mohlo posunout Světovou zdravotnickou organizaci do rolí, které jí nepřísluší. Zejména by to byly návrhy, které by směřovaly a které se tam objevují na změnu dosud nezávazných doporučení na závazné a udělení jakési role Světové zdravotnické organizace, kterou v celém ekosystému OSN má snad akorát Rada bezpečnosti OSN. Tady se zejména jedná o paragraf 13a, který by se týkal těch pandemických pravomocí. Toto je patrně záležitost nežádoucí a nevhodná. Jaká je časová linie? Do
května 2024, kdy bude probíhat zasedání World Health Assembly, bude probíhat debata nad pozměňovacími návrhy k těm IHR, k těm International Health Regulations, a také k té pandemické smlouvě. Ta lhůta pro ty změny byla pro zjevnou nezhodu, zjevný nesouhlas na těch změnách patrně takto prodloužena. Co nastane potom? Potom u pandemické smlouvy, pokud bude schválena ve znění, ve kterém bude schválena, bude předložena státům k její ratifikaci. Pokud se státy rozhodnou tuto pandemickou smlouvu neratifikovat, v takovém případě pro ně závazná nebude. Pokud však jde o ty IHR, o ty International Health Regulations, tam už jsme stranou příslušných smluv, a proto státy budou mít pouze poměrně krátkou 10měsíční lhůtu na to, aby ty změny, které nechtějí, buď to odmítly, nebo aby k něm vyjádřili výhradu. To znamená, že tato změna, ne na úrovni pandemické smlouvy, ale na úrovni těch IHR, je v tomto výrazně nebezpečnější. Jaká rizika z těch změn vyplývají? Jednak rizika přímá, a to, že by se změny v International Health Regulations nebo v pandemické smlouvě dostaly do konfliktu v případě přijetí s existujícími garancemi základních lidských práv, jejichž porušování jsme měli na pořadu dne v těch minulých 3 letech a patrně nechceme, aby se něco takového opakovalo. Čili toto je přímé riziko, pokud by prošly ty, řekněme, nejhorší nebo nejintenzivnější návrhy, které by tuto pravomoc na úrovni WHO vytvořily. Pak jsou zde ale i nepřímá rizika, která spočívají v tom, že byť nezávazná doporučení Světové zdravotnické organizace budou přejímána na úrovni Evropské unie či České republiky a přetavována do potenciálně nevhodných zásahů, ať už do základních lidských práv, nebo třeba do regulace maloobchodu až po ty proslulé roušky v lese nebo zakazování cest mezi okresy a tak dále. Čili nic z takových věcí není zcela benigní, je potřeba sledovat, aby to bylo vytvářeno dobře a aby ta selhání, ke kterým bohužel v minulém období došlo, už příště nebyla opakována. Co z toho vyplývá za úkoly pro zejména poslance a senátory a politickou sféru vůbec? Za prvé je zapotřebí důsledně sledovat teď probíhající proces vyjednávání o finální podobě pandemické smlouvy a těch International Health Regulations na úrovni WHO. Tady je zejména důležité sledovat, co tam tropí zástupci České republiky. Jak již zaznělo, a já to zopakuji, pan náměstek Policar jménem České republiky, respektive jménem českého předsednictví, tedy i za ostatní státy Evropské unie, navrhnul několik pozměňovacích návrhů, nebo poslal do procesu několik pozměňovacích návrhů, které například mají posílit ty digitální certifikáty, lidově řečeno COVID pasy, případně posílit tu vymahatelnost toho, co by se na úrovni WHO usneslo. Já jsem nezaznamenal, že by o tom proběhla nějaká hlubší veřejná debata, ačkoliv jde o věc důležitou. Čili tuto veřejnou debatu by měli zejména přítomní poslanci požadovat, případně i interpelovat. Dále pak bude extrémně důležité, jak se postaví po květnu 2024 a po World Health Assembly k těm již hotovým návrhům, tedy otázce ratifikace či odmítnutí pandemické smlouvy a k otázce odmítnutí nebo výhrad k případným změnám International Health Regulations. Toto bude klíčová věc a v tomto nemůžou selhat nejenom poslanci stávajícího parlamentu, ale vzhledem k časovému faktoru na úrovni evropské i nově zvolení poslanci Evropského parlamentu, právě proto, že tyto změny v Evropě už nebude řešit stávající Europarlament, ale až ten příští, čili tady jsou ty volby velice důležité. Samozřejmě i národní volby potom budou důležité k tomu, co se bude dít na úrovni české. Dámy a pánové, já bych si dovolil na tomto místě ukončit vůbec ne z neochoty jít do podrobností a do detailů obou těch dokumentů, ale z úcty k vědcům a odborníkům, kteří jsou na tomto semináři zastoupeni bohatě a na jejich stanoviska jste přišli především. Čili děkuji ještě jednou panu poslanci Zlínskému za uspořádání této akce. Těším se i na příští akce, například s panem profesorem Turánkem,
okénkem, kde budeme schopni toto probrat ve větším detailu, a držte se. Děkuji za pozornost.